Is that it? No, David, Tony Braxton. A tady je naše oslavenkyně, pan Tomáš. Jaaa. Zkáži se do Kanady. Gretně něco nebo Mindovi. Taky mu Harry. A teďka jsme chodili do Lary. Hodíte se, to má to tak. No a to se nikdo nebyl, jo. Tady je další trůfek do Diazovi, do rodiny Diazovi. To je celá Greta. Podívejte si, Slávo, podívej se na ty nanuky. Nanuky nejsou. To nevadí, to jsou nanuky. To je kryzovička. Je kameru. Hanba. Paďo, natáčte. Já po chempu. To mám to ramena hlídnu se ti tady to. Tak, Katko, všechno nejlepší. K Vánocům. Daj latináčku, pojďte si čuknout s Katkou, ne? Počkejte, ne? Pak ona už nemůže ani vzdát, jak je polámaná. Zdravičko, pičičko. Další. A tu jde maso znamená. Zdravičko, kurvičko. Zdravičko, zdravičko. Má zdraví šlapičku. To je normální. A Jouka, a to je slabý tady to. A ona už je tak rozdívaná, že chce. Tam bylo, že kukáš hodinu. No, kopí do sebe, pláče. To? Ten půl. To je slabý tady to. Není. Aljo! Hej! Jo, hra je to nepí, jak mi to je. To je horší jak vodka. Naek! Ne, naek, to neplávají. Naek! A to hlídám. Naek! Ještě. Je to prázdný. Jde na jenem. To jo. Naek. Jelci. No, ty jsi slabá. Kde je Jelci? Jeli domů. No, už jde na půl tam nejsou. Já jsem po. On už je po. Ale měla si na jedna fľaška, ne more? A jak já jsem má poukačky. To je normální poukačky. Tady se nám pečou na luky. Tam je Twitter. Tam je longer. Takže jdeme pro našeho Mareka Sonika do Michalovic. 29 korun, ale je to stejně takový. To je dobrá.
tady na rohu hned jeden svým dok. Rodino moja. Kde? Melito. Love. Ízem sebe do Anglicka zahřínu. O moja rodina, kdu sebe volají. Mosty mare, u nám bývás po bez tebe. Na jiné kamery. Nám tu nedobre, všichni se volají. Robotu máme, aj vybavíme si. Všichni peněžky. Za rodinu, bo moja rodina, nebu sebe volají. Ty tu nám bývás po bez tebe, tam tu nedobre, všichni tě voláme. Robotu máme, aj vybavíme si. I na svalo doma provel palmán. Temerel me te. Jsem ani nevěděla, co se kolem mě dělo. A v Lazvangy báru. Já se jako to jsem zastával, říkám. Teď já děkuji své peníze, já jsem na účtu minus 35 korun. A my pak budeme schánit 35 korun. Ne, sramna, líbím se ti tady to, nebojte. To byla ta Eva. Ona, kolik tak je? Víš, kdy prodáváš tady haky? Tak jo. Normálně. Má nůž. Co tam můžeš mi zapnit? Co tam můžeš mi zapnit? Já tam můžeš mi zapnit. Tak, líčko, ale to můžeš mi zapnit. To nejde mi zapnit. Když vás tak zimě vzal, na svalo to bylo. Nejno! A teď jo! No vem? Se mi nehazí na zem. A tehle no. Krávo. A hlad mange báno. A ty dva ani tady se neobjevili. Kdo? Páča a Natálka, Peťo si nezdá, či ani... Ale to myslím, že to je normální tady to. A tě taky nezdá. Nikdy tady nezdá. Strom. Začkej, pozor. No a to taky musíš přijít pro mě, jak já mám přijít? No já jsem tam byl, ale jel se do Potka, potom se nejedl nikam. Ale já jsem byla vysvětlenovat, já tam byla vysvětlenovat. Tam mám jeden velikánský rezaný. Má dovolenou, tam to opravujou.